I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Řekni mi, měla jsi někdy problém se seznamováním se? Tak já se přiznám, že možná ano, lebo já jsem nikdy nebyla taky ten akční typ ženy, která, keď se někdo páčil, tak vysloveně akčně išla za tým. Skoro jsem vždycky tak nějak vyčkávala, čakala jsem na prvou reakci toho muža, ale také ty ještě v mladosti, také ty kontakty očami, to mě strašně bavilo, to bylo super, na to si vzpomínám velmi rada. Keď se mi vždycky někdo zalúbil někdy na nějaké akci alebo na nějaké diskotéke, tak jsem tak očami ho trošku hypnotizovala a potom, keď to zabralo, tak jsem byla spokojená, no, akcia potom vyšla. Takže flirtování tě baví? Tak určitě ano, pro Boha živého, ale mám partnera, jsem spokojená, takže už flirtujem pomenej. Ale vždy se pozriem rada na pekného muža a samozřejmě pochválím peknou ženu a dokonce partnerovi rada ukážem, protože čo je pekné, tak treba pochválit a treba ukázat. Chlapi majú na to, čo by se dívali a aby som partnerovi zakazovala dívat se na krásné ženy, to by asi bylo zlé, no. Dívat se může. Ešte pamätám, keď som bola mladšia, mala som okolo 17 rokov a boli sme so sestrou prvýkrát v zahraničí spolu samé. Na dovolenke bolo to v Španielsku a išli sme tak po Barcelone. Ja som ešte vtedy tak nejak rada nosila minisukne a výstrihy veľké. A zrazu sme išli po tej hlavnej triede v Barcelone a nejaký mladý muž, ktorý išiel s priateľkou, sa na mňa tak až nejak neprirodzene moc zadíval. A vtedy tá partnerka mu dala facku a sestra hovorí, no tak ty si poriadna mrška, ty tým mužom dávaš. A ja hovorím, tak ako to je jeho vina, no, nemal sa pozerať. Takže skôr takéto nejaké situácie sa mi stávali ešte v mladosti, ale už teraz rada upútam niečím iným a nie tým výstrihom. No, skôr sa to nejak otočilo, som si toho dozúžila počas éry pažička, láskania, počas modrovania vlastne tých erotických programov, takže skôr teraz mám radšej nie takéto prvoplánové, ale skôr zahalenejšie. Co bys poradila mladým lidem, kteří se sexem teprve chtějí začít? Já jsem teda začínala poměrně neskoro, nebudem samozřejmě prezrázeno, to není podstatné kedy, ale já si myslím, že o nič nikdo nepríde, keď bude začínat 14, 15, 16, treba si úplně v pohodě počkat, aby ten člověk nějak tak přirozeně cítil, že je to pravé orechové. To pravé orechové to možná nebude ani ten prvýkrát, možná ani ten druhýkrát, ale hovorím, treba všechno nějak tak přirozeně nechat a ono to samo přijde. Čo má by to bude, čo má přijít, to přijde. Já jsem se vždycky tím riadila, či už v pracovnej sfére, či už v tom partnerskom živote. Nikdy som nič nehrotila a treba si hlavne všetko vychutnať a treba každý ten jeden deň, tú jednu minútu, tú sekundu si vychutnať, ako keby to bola tá posledná sekunda.